Dobrý večer vám všem v tom předvánočním čase, kdy čas jakéhosi očekávání, naděje. A my jsme na tento dnešní večer pozvali Pavla Fischera, muže, který byl dlouholetým poradcem prezidenta Havla. To už samo o sobě dává velkou naději. A také byl velvyslancem v Paříži, ve Francii a v současné době je také ředitelem společnosti STEM. To je ta společnost, která se zabývá také výzkumem a společenského mínění a všech těch názorů ve společnosti. My jsme tomu dnes dali název Svět po událostech v Paříži, které, jak víme, nebyly především pro Francii jednoduché a snadné a nejsou, ale také i pro nás a pro svět kolem nás. Ale také jsme to neukončili jenom jaksi tečkou, ale jsme to otevřeli a mnoho dalším, protože, jak říká, nebo řekl Viktor Frankl, a přesto říci životu ano. I když ty věci se dějí a dít se budou, nebo když ten svět kolem nás se bude zdát, že se zbláznil, tak přesto je někde naděje, která říká, že životu můžeme i přesto říci ano. Tak já teď chci pozvat Pavla Fischera, aby se ujal slova. A to téma, které tady mezi námi leží, tak aby se ho ujal a zároveň, aby i skrze jeho slovo a přednášku, abychom zahledli nějakou naději v tom světě kolem nás. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji otci Petrovi za uvedení. Když řekl, že to má být něco předvánočního, tak jsem si to neuměl představit. Když vás tady vidím, tak už si to umím představit. Kde hledat hvězdu naděje? To byl vlastně jedna z těch myšlenek, kterou jsme si dali dneska do názvu. Protože věříme, křesťané věří, že do tohohle světa se vlastně vtěluje Bůh. Posílá svého syna jako malé dítě a není mu lhostejné, co vlastně prožíváme. Učinil tak jednou pro vždycky? A nebo pokaždé znovu, když se zpřítomňuje? Často, když slyšíme okolo sebe lidi, kteří říkají, jak se tenhle svět dá vůbec vydržet, jak je možný v tomhle najít nějaký smysl, nějakou naději, že to ještě dává smysl. Tak si myslím, že v tomhle napětí nebo v tomhle kontrastu cítíme, že je spousta věcí k domýšlení a také k možná i ke stišení, protože ne všemu vždycky rozumíme. Já jsem chtěl začít tím, že bych mluvil chvilku o realitě, tak jak na nás přichází zvenku. Pak bych mluvil o tom, co se vlastně dneska děje, nebo jak to vlastně spíše vnímáme. Pak bych se krátce zamyslel nad tím, co politikové často zmiňují, a to jsou hodnoty. Protože se mi zdá, že často nám nevysvětlí, jaké ty hodnoty mají na mysli. Já bych se o to pokusil aspoň krátce. Na otázku, ale co s tím, co my s tím můžeme dělat, bych zkusil odpovědět v závěru. A protože jsou i dobré zprávy, tak ty jsem si nechal nakonec. Vůbec se nebráním tomu, abychom po tom mém úvodním slovu, může trvat tak 20 minut, 25, abychom po tom úvodním slovu se věnovali té současné situaci, ať už bezpečnostní nebo zahraničně politické, protože ta také vyžaduje zamyšlení a zastavení. Ale zdá se mi, že ta situace je příliš proměnlivá a že ji můžeme vlastně načíst velmi rychle, ale že nám spíš chybí často odstup a schopnost se nad ní zamýšlet. Takže co se to vlastně děje? Jaká to je ta
realita, kterou vidíme okolo sebe. Proč je tolik násilí kolem nás? Kde se bere to zoufalství? Jak je možné, že lidé sice nenajdou smysl pro život, ale nacházejí smysl pro smrt? Jak je možné, že se tak neděje někde daleko od nás, ale že se tak děje často velmi blízko, okolo nás, i uprostřed našich společností? Rozlišit nebo rozdělit, to na my a oni často nejde, protože mezi těmi, co se nechávají zabíjet, jsou lidé, kteří vyrůstají s námi, chodí do podobných škol. Nedá se ani říct, že by pocházeli z chudých předměstí, často co jsou dobře situovaní lidé, kteří mají výborné diplomy v kapse, a nedá se ani říct, jestli to jsou muži nebo ženy, často i mladé dívky odcházejí vlastně si pro smrt, protože v tom vidí nějaký smysl. Myslím si, že nemůžeme ty věci od sebe tak jako oddálit a říct, že se nás to netýká. Musíme připustit, že i my sami, naše státy, naše vlády, na tom mají nějaký podíl. Řeknu jeden příklad za všechny, ale určitě v diskusi přijdeme na další. Poslední dobou se rozmohlo, že se s teroristy bojuje na dálku, že se na ně posílají bezpilotní prostředky, takzvané drony, což jsou ty letící objekty na dálku často řízené, často na velkou dálku, které ale umějí nejenom pozorovat, nejenom lokalizovat ty jednotlivé útočníky, ale také zabíjet. Z hlediska tradičního pojetí válčení to je docela velký problém. Jedna věc je, když někomu vyhlásíte válku a řeknete, to, co jste udělali, to je pro nás akt války, na to musíme odpovědět silou. Druhá věc je, když se tomuhle vyhlášení vyhnete a začnete na to odpovídat jinak. A ještě rafinovanější případ pro právníky je, když nejenom nevyhlásíte válku, nejenom začnete bojovat jinými prostředky, ale když tam pošlete něco na dálkové ovládání, co ani třeba nemá vlajku na sobě, ale co umí zabíjet a co se často splete. Když se začtete do zpráv, tak zjistíte, že vlastně velmi často tyhle bezpilotní prostředky jsou velmi účinné v tom, že umí zabíjet opravdu chirurgicky, ale dochází také k omylům a k zabíjení nevinných lidí. Takže ten boj s teroristy se potom překládá do toho, nebo s těmi bojovníky na smrt odhodlanými, že sice možná někoho zabijeme z těch, kteří nám jinými slovy vyhlásili válku, ale vedle toho dochází k zabíjení bezpočtu nevinných obětí. Ten vztek nemáte na koho přinést. Tam není bojovníka. Něco z nebe na vás spadne. A vlastně těch zpráv bylo relativně hodně v poslední době. Z hlediska mezinárodního práva je to veliký problém. Ale nemůžeme říct, že se všechno změnilo jenom vynálezem nových technologií válčení. Něco se změnilo také v našem každodenním životě. Nás, kteří žijeme v bezpečí. Dostáváme obrovské množství informací. Když jich máme hodně, tak začínáme být z nich unaveni. Vyvolávají v nás často úzkost. Psychologové mluví o smogu s informací, o přetížení s informací, o přetížení poznání, o přetížení smyslu, o přetížení komunikace. Najednou vidíme, že naše pozornost je úplně roztříštěná, že máme deficit pozornosti, že místo toho, abychom se soustředili, tak jenom klikáme nebo těkáme. Dokonce se vyvinul nový výraz, to vymyslel
kterému se říká informační obezita. Najednou vidíme, že každé prázdné místo je potřeba vyplňovat hlukem, fotografií, obrázkem, videem. A že vlastně teprve ve chvíli, kdy se odpojíme od těch našich antén, zjišťujeme, jak velké prázdno se vytváří. Musíme vlastně zkoušet vidět za to, co nám ty informace zprostředkovávají. Ty informace někdo vyrábí, někdo je píše, někdo je sestavuje pro naši spotřebu. A zjišťujeme, že ne všichni na tom světě chtějí mír a pokoj. Používají se zakázané zbraně, chemické zbraně nebo bomby z kazetové munice, které zakázaly mezinárodní dohody už dávno, které ratifikovala většina zemí, možná 180 ze všech 185 členských zemí OSN, a přesto se používají. Exportuje se násilí. Vzpomeňte si, že před mnoha lety, v roce 2005, byl zabíjen v Libanonu, což je vlastně v oblasti, kde se dneska tolik válčí, v regionu, velký politik, který se jmenoval Rafik Hariri. Byl to premiér. Zabili ho obrovskou náloží výbušnin a za tím výbuchem někdo stál. Ten někdo dodneška nebyl potrestán. Stopy vedly do Sýrie a do Iránu. Tam se ztratili. To násilí není nové. Jenom se dostalo úplně do nové intenzity. A to násilí je nové i tím, že se vlastně dostalo do nové fáze, kdy se už exportuje z toho regionu dál, šíří dál, nejenom do sousedních zemí, ale vlastně i přes moře. Takže není potom divu, že se tahle, možná i by se dalo říct válka, občanská válka, přemisťuje někdy i docela daleko po světě, kdy se bojovníci hlásí k některému z těch táborů nebo k některé z těch frakcí. Co se to ale vlastně děje? Jak vidět za ten první dojem, co vidíme? Dovolte mi uvést jeden příklad jednoho muže, který stojí za pozornost. Žurnalista, dopisovatel deníku Global Post, působil v Afghánistánu, v Libii a v Sýrii. Byl to skvělý žurnalista a naprosto mimořádný člověk. Měl obrovskou zkušenost. Začínal jako trenér basketu a jako učitel někde na chudém předměstí v Americe. A začíná mít v sobě obrovskou touhu psát o lidech, kteří trpí ve válečných konfliktech. Říká o tom, když píšu o těch bezbranných lidech, tak se setkávám s neuvěřitelnými příběhy naprosto bezejmenných, prostých lidí, kde se potkávám s obrovskou dávkou lidskosti a naděje. Rozhoduje se vracet nazpátek do regionu opakovaně, aby ukázal v posledních letech, jak strašné hrůzy tam rozsévají ti bojovníci. Padá do zajetí. V Libii byl několik měsíců v zajetí. Nikdo o něm neměl zprávy. Soudilo se, že už je po smrti. Byl mučen jako Američan. Byl předmětem velké pozornosti svých věznitelů. A přestože byl například spoután týden s jedním ze svých spoluvězňů, tak ten vzpomíná, že vždycky všem dodával naději. Jak se to dalo vydržet? Když ho propustili na svobodu, tak říkal, svobodu a naději, tu jsem si vlastně uchoval jenom zásluhou modlitby. Ta umožnila moji svobodu. A to, že mě zázrakem propustili na svobodu,
režim, který neměl zájem na tom někoho, jako jsem já, propouštět, to nedávalo smysl. Smysl to dávalo pouze v tom, jak moc jsem věřil, jak moc jsem se modlil a jak moc se za mě modlila moje rodina a moje farnost. Modlitba, jak později vzpomíná, se stala středobodem v jeho zajetí. Tento muž se jmenoval James Foley. Umírá 14. srpna 2014 ve městě Raqqa v Sýrii, kde ho podřízli jako ovci. O jeho katovi jsme se toho dozvěděli mnohem víc. Měl na sobě kuklu a poznal se podle zřetelného londýnského přízvuku. Přezdívalo se mu džihadista John. Je paradoxní, že o katovi jsme toho slyšeli mnohem víc, než o muži, který si vzal za cíl, že bude mezi těmi trpícími portrétovat jejich osudy a vyprávět o jejich naději a utrpení. Co se to vlastně děje? Když se podíváme na to, jaké zprávy k nám přicházejí, zjistíme, že sice máme mnoho zpráv okamžitě, že je máme v obraze, ve zvuku, ale že to není všecko. Jeden expert na společenské protesty říkal, revoluci, tu se vám podaří spustit pomocí Facebooku nebo Twitteru, raz, dva. Ale postavit společnost, fungující demokracii, ta vyžaduje něco úplně jiného. Ta vyžaduje konsenzus, naslouchání, dialog. A já myslím, že tady jsme vlastně na hranicích toho, co nám ty nové technologie poskytují. A jak nás často zavádějí trochu stranou, kde se třeba už nedá úplně všecko zvládat z toho, co potřebujeme v moderní společnosti mít pod kontrolou. Je docela zajímavé, když si uvědomíme, že v těch krizích, které prožíváme, krize eurozóny, krize, kdy se nevědělo, jak to bude s Řeckem dál, krize migrace, že každá z těch krizí nás jakoby uzavírají do jazykového prostředí, kterému rozumíme. Čekáme na to, až nám naši politici k tomu něco řeknou. Čekáme na to, až se to objeví v našich novinách s patřičným komentářem. Tím, že si to potřebujeme osvojit, přeložit, tak vlastně si potřebujeme tu krizi nějakým způsobem domestikovat. Dochází ale někdy k tomu, že vlastně to, jak si ji osvojujeme, tak nás to zároveň izoluje od těch ostatních. Tak nás to zároveň izoluje od toho řešení, které bývá často společné. Když bychom se podívali do novin, které vycházely v Řecku v době nejtvrdších vyjednávání o budoucnosti eura, tak bychom si tam přečetli články o Německu nebo o německém ministrovi financí, které byly otevřenými urážkami, které se nedaly překládat. A podobně, kdybychom se podívali do textů, které vycházely o Řecku, o řekách nebo o řecích, tak bychom zjistili, že tam bylo také spousta a priorních soudů. Jako kdyby po té krizi bylo potřeba deeskalovat, snížit to napětí, do kterého jsme se dostali jenom tím, že jsme si potřebovali pojmenovat to, co se děje, i za cenu toho, že jsme byli nepřesní, nebo dokonce zkreslovali jsme, případně si úplně vymýšleli. A to, co tady říkám teďka, není rozhodně obhajobou toho, co dělala řecká vláda. Řečtí vyjednavači, když vrcholila ta jednání, tak odjížděli do Bruselu na jednání o budoucnosti své ekonomiky, své měny, to znamená eura. Seděli tam za stolem a vyjednávali celou noc. A během toho vyjednávání posílali každých 10 minut domů zprávy na Twitteru a na Facebooku, které komentovali to, co se tam děje.
jako by jim tolik nešlo o to najít dohodu uvnitř toho sálu, ale připravovat si uvítání na letišti. To se potom ale špatně hledá konsenzus. Takže vidíme, že nás ty technologie často izolují od těch ostatních, zavírají nás do našeho světa, mezi naše přátelé na Facebooku například, a že potřebujeme z toho světa vycházet, potřebujeme lidi, kteří nás z něj dokážou vyvést a ukážou nám, že řešení nenajdeme sami, že ho musíme hledat s těmi ostatními. K tomu přispívá situace ve sdělovacích prostředcích. Dnes být novinářem je velmi těžké, protože se vám omezily rozpočty, je vás polovic, než bylo před 10 lety. Vaši vlastníci často ani nevědí, co s vaším sdělovacím prostředkem, s novinami, s televizí vlastně budou chtít. Takže novináři často nevědí doslova, čí jsou. Nevědí také, kde si stojí. Když se podíváte pečlivě do našich novin a do našich sdělovacích prostředků elektronických, tak najdete jenom pár z nich, které mají opravdu dopisovatele ve všech důležitých místech světa. Šetřilo se, lidé se vraceli domů a ty zprávy se přebírají od ostatních, nebo se přebírají z internetu. Už tam není někdo, kdo řekne, tohle je důležité, tohle je potřeba analyzovat, tohle můžeme dát později. Ta zkušenost s těmi společnostmi, kde se něco děje, začíná být pouze na dálku, zprostředkovaná, často velmi emocionálně. A když se podíváte na to, co se čte v Praze, tak velmi často se u nás přebírají zprávy z britského tisku, který má skvělou úroveň. Jazykově nám je blízký, ale názorově nás někdy vychyluje směrem, který není úplně vlastní tomu, o co bychom třeba tady mohli stát, nebo o co si říkat. K tomu musíme připočíst i záměrnou lež nebo nepravdu, nebo polopravdu. Nedávno pan psychiatr Cyril Hesha říkal, když řeknete lež, veřejnou lež, tak ona se uchytí tak, jako kdyby to byla pravda. Uchytí se v myslích lidí. Abyste ji vyvrátili a dokázali, že to je lež, potřebujete 10x víc energie, než na to jí vyřknout. A často už potom ani není lidí, kteří by si všimli, že to byla lež a měli čas o tom přemýšlet. Takže my sice máme na jednu stranu potřebu pořád konzumovat nové informace, ale spolu s nimi konzumujeme spoustu toxických zpráv, které nás jakoby vzdalují nám samotným nebo tomu, co se opravdu děje nebo co by bylo potřeba dělat. Když se potom podíváme na to, že v tom mediálním světě velmi často je slyšet slova nesouhlasu odpůrců, tak najednou si všimnete, že odpůrci, ti jsou vždycky slyšet. Těch zastánců, těch je často míň. Toho, co je nenormální, co je neobvyklé, to se často dává dopředu. To, co funguje, to není zpráva. Takže když celý den jezdí tramvaje na čas, perfektně, v pořádku, to není informace, která by se dostala do novin. Stačí ale malý kamínek na kolejích a je z toho veliká zpráva. Když tohle domyslíte, tak najednou zjistíte, že vlastně pozorujeme svět zkreslenýma očima. A je potřeba si to umět pojmenovat. To, k čemu došlo v minulých letech během těch krizí, je, že se z těch dlouhodobých, často koncepčních, strategických rozhodnutí staly rozhodnutí velmi krátkodobá. Začala být krize, začalo se šetřit, začalo se hlídat jenom to do nejbližší uzávěrky, do nejbližšího účetního roku. A najednou zjistíte, že nejenom v biznise, v podnicích, ale i v politice se začalo uvažovat velmi krátkodobě. V politice to vypadá tak, že ten krátkodobý horizont to jsou nejbližší volby. A nemusí to být ani volby nejvyšší, nemusí to být ani volby do parlamentu,
mohou to být třeba jenom volby regionální. A najednou zjistíte, že vlastně i ve věcech, ve kterých by mělo třeba mezinárodní společenství konat dohromady, tak se koná po takových zvláštních kouscích, jenom proto, že se čeká, než proběhnou volby v té zemi, v jiné, v Německu například, už se to počítá i na spolkové země. A zjišťujete, že vlastně ten čas je velmi rozkouskovaný. Ten dlouhý horizont, strategický, který potřebuje každé velké dílo, tak ten najednou začíná velmi chybět. Jaké jsou toto vlastně ty hodnoty, o kterých naši politici často mluví, trošku obecně, trošku moc obecně? Protože cítíme-li, že jsme v české situaci, tak si musíme přeci říct, na čem nám záleží, co je pro nás důležité, co chceme chránit. Nedávno jsem četl zajímavý soupis hodnot, který udělal jeden náčelník generálního štábu, který byl velel jedné velké armádě. A ten říkal, hodnoty pro vojáka, za prvé odvaha, za druhé kázeň, solidarita, s tím souvisí bratrství, smysl pro nezištnou oběť, smysl pro čest. Smysl pro čest ne každá banda bojovníků má v sobě. Vojáky musí mít. A smysl pro vlastenectví. Když bychom přemýšleli dál, a nejenom o vojácích a vojsku, ale i o občanech, jaké by byly vlastně ty hodnoty v případě občana? Schopnost vytvářet důvěru, zájem o druhého, solidarita, připustit realitu, umět ji také pojmenovat případně. A to proto, že vlastně pokud budeme se chlácholit, že se nic neděje, nebo že vlastně něco je pravda, přitom cítíme, že to pravda být nemusí, tak to je pro soužití lidí mezi sebou škodlivé. Zároveň musíme u těch občanů očekávat, že budou mít odvahu se postavit, vykročit z toho, z té zóny svého komfortu a říct, něco chceme také dosáhnout společně. Když totiž mluvíme o tom dosáhnout něčeho společně, tak to je pozitivní pohled na věc. Po těch útocích v Paříži, které jsme si dali do záhlaví, se lidé začali bát. Ale jednota, která je jenom reakcí na strach, která je ze strachu, tak ta pochopitelně nestačí. Naopak je potřeba umět pojmenovat určitý pakt, projekt pro společnost. Abychom se uměli postarat například o slabé, pojmenovat, co je podstatné, co počká a co jsme ochotni obětovat. Proč je to tak důležité? V 5. století řecký historik Tukidides, když psal o Peloponéské válce, tak říkal, v čem je síla společnosti? On říkal, v čem je síla města? Ne v loďstvu, ani v opevnění, ale v charakteru jeho občanů. O 1400 let později John Stuart Mill, což byl britský politik a myslitel, ten zase na adresu státu a občanů řekl něco podobně inspirativního. Říkal, stát, který i třeba pro dobrou věc z lidí dělá trpaslíky, aby se z nich stali ochotnější nástroje v jeho rukou, nakonec zjistí, že z trpaslíky se velké věci nedají dělat. Tak jsme měli vojáka, měli jsme občana. Ale co s tím křesťany? Četl jsem zajímavé zamyšlení jednoho jezuity, který říkal, no pro křesťany ten vztah k
ke společnosti a mezi sebou, ten vlastně by měl vycházet z podstaty smlouvy, aliance. A narážel tím na tu starozákonní smlouvu mezi Hospodinem a jeho lidem. A ten jezuita dál přemýšlí a říká, v čem je ta smlouva tak zajímavá a inspirativní pro nás, co žijeme dnes v 21. století. Smlouva, to je vlastně angažmá. Bez dalších podmínek. Bez předem určeného konce nebo nějakého ukončování. Toho druhého zveme k odpovědi. Nabízíme mu s tím možnost odpuštění v případě, že se stalo něco špatného. A ten vztah mezi námi dvěma se neuzavírá jenom na ono já a ty, ale je otevřený ještě i ostatní. A o toho druhého projevujeme zájem i tehdy, když se jedná o člověka, který o nás zájem například nejeví, nebo když se jedná o člověka, který je v očích společnosti méně významný, nebo je třeba i v nouzi a nemá nám to čím splatit. Myslím si, že když si tohleto dáme před oči, vztah ke společnosti, vztah k sobě navzájem, postavený do optiky smlouvy, starozákonní aliance, tak zjišťujeme, že to má obrovskou bohatost, kterou můžeme promýšlet ještě dlouho. Až potom uslyšíte někdy naše politiky mluvit o hodnotách, tak se jich schválně někdy zeptejte, jaké ty hodnoty mají na mysli. A možná budete překvapeni, možná milé a možná nemilé, protože někteří řeknou naše hodnoty, evropské hodnoty, ale už nepřemýšlejí, co by zatím měl posluchač slyšet. Tak chtělo by se říct, tak co máme teda s tímhle vším dělat? Mám pár poznámek k tomu a pak mám tu dobrou zprávu. Nenechat si věci líbit, ozvat se, například napsat do novin, když je něco dobrého, do redakce, když je něco špatného. Dneska posluchači a diváci a čtenáři tak málo píší, že i jeden dopis, i 10 dopisů už dělá velkou věc. Když bychom se tady teďka poradili, že napíšeme do redakce nějakého velkého nebo malého formátu nějaký dopis, každý z nás, za nás, za sebe, zjistíme, že to bude probírat nejenom šéf-redaktora, ale třeba i generální ředitel. Zatímco dřív docházela záplava dopisů, dnes jich chodí velmi málo. To znamená ozvat se, vystoupit z řady. To neznamená, že se máme ozývat pouze vůči novinám, ale i vůči třeba těm, které máme za politiky. Nebo kteří mají nějaký veřejný úřad. A nejenom ve společnosti, to by vlastně mohl platit i uvnitř jednotlivých náboženských společenství. Sledovat věci a nedat na ten první dojem. Přemýšlet o těch věcech. Nemusíme možná příliš mnoho konzumovat, abychom nebyli info obézní, ale mohli bychom se například ptát po smyslu. Ve chvíli, kdy se začneme ptát po smyslu, tak i ty zprávy, které dostáváme, se dostanou do jiného světla. Když mluvíme o zprávách, o jejich analyzování, tak bychom měli používat rozum. Tomu se říká kritické myšlení. Často na to zapomínáme a necháváme si rádi některé věci nabulíkovat. Ale používat kritické myšlení není od věci, tím spíš, že žijeme v kultuře evropské, která na tradici kulturní kritického myšlení vlastně vyrůstá. Měli bychom se držet pravidel, i tam, kde nejsou psaná, pěstovat to, čemu se říká občanské cnosti, k tomu patří i to se otužovat, například
snášet kritiku, když už na to přijde. Začíst se do historie, protože najdeme veliké osobnosti ve velkých dobách, které dokázaly držet kurz. A najednou zjistíme, že na tom nejsme tak špatně a že se máme hodně co učit. A vy, kteří to umíte, tak by bylo dobře možná častěji se modlit za politiky a za lidi nadané veřejným úřadem. Protože se mi zdá, že potřebují i tuhle formu pomoci. Tak kde jsou ty dobré zprávy? Když jsme s otcem Petrem tady přemýšleli, co mám říkat, tak říkal, nebudeme mluvit jenom o Paříži, musíme mluvit i o Středoafrické republice. Vydal se tam totiž papež František minulý týden a vydal se do situace, která byla velmi těžká. Ta země je v občanské válce, ve válce, která se zabarvuje všemi možnými barvami etnickými, ale i náboženskými. Stát tam v podstatě nefunguje. Není tam dost ozbrojených mužů, kteří by zjednali pořádek, spíš jsou tam ozbrojenci, kteří zjednávají nepořádek. A to nemyslíme jenom Středoafričanů, ale i z těch různých vojenských misí ze zahraničí nebo pod vlajkou OSN. A do tohohle zmatku přivítá papež. Když se ho ptali v letadle, jestli nemá strach, tak říkal, že se bojí píchnutí komára. Ale strach tam všude byl, obavy o jeho bezpečnost všude byly. On šel nejenom mezi křesťany, ale šel také mezi muslimy, tam, kde bylo nejvíc násilí. Šel s nimi i do mešity se modlit a tam řekl důležitou věc. Pracujte, modlete se a udělejte všecko, co můžete ve prospěch míru. Ale pamatujte, mír není nic bez lásky, bez přátelství, bez tolerance. A potom všechny vyzval, aby společně začali volat, všichni jsme bratři. Středoafričany potom vyzval, aby odolali strachu z druhého. A aby dokázali otevřít novou etapu pro svoji společnost. Prezidentka Středoafrická, když tohle viděla, tak prosila za odpuštění. Všechny, křesťany i muslimy, za to, co se tam v té zemi stalo od roku 2013. A papežovi říkala, vaše návštěva tady mezi námi je pro nás požehnáním. Jakoby požehnáním z nebe. To jsou dobré zprávy. Že se do země, která se vlastně bortí, propadá, nefunguje, dokáže dostat takhle silné poselství, osobní poselství člověka, který se sice bojí píchnutí komára, ale nebojí se říct lidem, že jsou všichni bratři a nemají mít strach jeden z druhého. Jestli jste viděli to zpravodajství, tak tam byla celá řada Afričanů, kteří říkali, jak těžké je pro ně vzít v potaz všechny ty oběti, které v jejich nejbližší rodině za poslední roky ta druhá strana způsobila. Ale zdá se mi, že bez takhle silného gesta ta situace prostě v místě nemá řešení a karmelitáni, u kterých jsme dnes večer o tom ví nejlíp. Takže co říci závěrem? A budete mít možnost se ptát třeba na naši politiku vůči Tchajvanu nebo něco dalšího. Vypnout antény, obrazně i ty fyzické, zaposlouchat se do toho ticha, které se na nás s Vánoci a s tou tajemnou nocí blíží a připustit, že je tady někdo, komu na nás záleží.
když budeme zkoušet používat rozum a dáme si čas, tak nakonec najdeme i pozitivní zprávy. A o jednu z nich jsem se dneska s vámi chtěl podělit. Děkuji moc krát.